mluvit z naší svatyně. Dnes je pátek 13. a my slavíme náš oblíbený satanský svátek. Odsud se pak přesuneme na vrch 13 kamenů. To ale není důvod, proč jsem vás v tomto krátkém videu oslovil. Byli bychom rádi, kdybyste přispěli na film o Petru Štěpánovi, frontmanovi kapely 13. století. Film již byl natočen, teď jde o to dostat ho mezi širší veřejnost. Je to kvalitní dílo, vznikalo 6 let a opravdu si zaslouží, aby ho diváci shlédli, a to nejen ti na koncertech Petra Štěpána, ale i ti, kteří kapelu třeba neznají. Proto prosím, podpořte ho. A přátelé, já už jsem svůj příspěvek poslal na hithit.com. Co vy? Pošlete taky něco? Podrobnosti o celém dílu naleznete právě tam. Spěchejte, čas je pouze do úterý příštího týdne. Díky všem.